Mám kouli. Na zdravík zdarek lidi, zdravím vás Ryder a to jsem já. Já absolutně vůbec nevím, co jsem to zapl. Každopádně tuhle z tu hru budete mít v popisku a musím říct, že to vypadá suprově. Moc lidí to nehrálo, má to asi 300 lajků, 20 dislajků, ale to je úplně jedno, to není nic na tom, že si to zahrajeme, že to tady nějak spolu prozkoumáme a uvidíme, jak to vypadá. Koukejte na to, jak běhám, ne, to je úplně hustý. Můžeme běhat takhle do strany a tak je to opravdu úplně mega. Počkejte, když to dělám tak. Wow, to je ale mega. Já skoro běhám po rukách, ty kráso. Hustý. Jinak ohodnoťte mi, jak se vám líbím. Od jedničky do desítky. Desítka je nejlepší, jo? Takže ohodnoťte mě do komentářů, jak se vám líbím. Mně se to líbí, to je úplně cute. To je prostě milý. Tak jo, asi tady vyzkoušíme nějaký věci, které tady máme doporučený. Takže space pro skok. OK. Oh, to je právě hustě. Ještě ten kouř takový, jak se tam dělá pod těmi nohama. Tak jo, shiftem si čupnem. Oh, to vypadá, kdybych startoval, jakože kdybych byl na nějaký atlet, na nějaký dráze atletický a chtěl běhat. kliknutím takhle vyskočíme dopředu. Oh, ono mě to hitnulo. Woo! Počkat, proč mám teďka na zádech nějaký ty? Ono mi to vzalo baterku? Počkat, já když se dotknu toho, tak mi to vezme baterku. Ono mi to bere baterky! Ono mi to bere baterky ze zad! Sakra, nesmí mi dojít baterky. A tohle dělá co? To mě nezabíjí. OK, tady to je v pohodě. Co je tohle? Snad na to nějak přijde, i když ne, tak mi to napíšete určitě do komentářů, vy jste takový hodný, že na to přijdete. Pečkem je zajímavý, že si to můžeme pauznout, jo? Prostě teď stojím, mám to pauznutý, můžu se takhle hýbat. A prostě všechno je pauznutý a nic se kolem mě nehýbe. Což je úplně super. Takhle, podívejte se na to, tohle to jsem já. Mačkám Včko, nic se neděje, když to odpauznu, tak zase můžu běžet třeba, nevím, třeba tady. Tady se otočím, takhle. Hop. Pauznu si to a nic se neděje. Wow, hustý. Mně se líbí, je to na té hlavě, jak se mi to tady úplně klinkla. Co to je za slovíčko, jsem to sakra řekl, klinkla, prostě mi to bimba. Tak jo, máme teda, musíme brát na vědomí, že máme dvě baterky, máme i vepředu tady nějaký číslo dvě. Co tady máme další, double jump. Oh, můžeme také, hop, hop, dvakrát skočit. Tak jo. Jump a počkat, takže když, ne, zkusíme normálně nejdřív takhle, jump a hop, hustý, takže my taky uděláme salto. Tak jo, hop, oh, backflip jsme udělali, a když běžíme, tak by to mělo fungovat jinak, hop, jo, takhle uděláme dopředu úplně velký skok, wow, nice, tak tady jdeme nějak vyzkoušet, já nevím, co tady mám teda dělat vůbec, hop, hop, tady asi nic. Počkat, co je tohle? Tady je nějaký týpek a má banán? Nebo to je snowboard? Teda snowboard, to je surf? Já nevím, co to je. Něco to určitě bude. Tak tohle se nám bere životy, to už jsme zjistili. Co tady? Oh, já beru kostku! K čemu to sakra je? Můžu si tady stavět, čau. Čau, kámo. Hej, hej. Já můžu s tou kostkou skákat. Co děláš? Kam běží? On má taky dvě baterky, nebo se mi to zdálo? Jo, má taky dvě baterky, hustý. Oh, tam je jetpack, já ho viděl. Ečkem to položím zase. Seber to. Polož. Hustý, je zde, můžu doma hrát s tím. Mám kouli, uí. Mám kouli, uhu. Tak počkat, vezmu tady zmrzlinu. A můžu mi lízat? Ne, můžu s ní skákat. Wow. Tak a tady, počkat, baterku, můžu si dobít baterky? Ne, to je jedna velká gigantická baterka, kterou si dobít nemůžu. Škoda. Co tady? Tady byl ten jetpack někde. Vem mi jack... A jak to funguje? Woohoo! Ale já letím do země, já nechci lítat do země. Oh! Oh! Já balancuju! Lidi, já chodím po nějakých drátech. Nevím, jestli jsou elektrický, ale mě to nic nedělá. Mohl by mě to dobít, ne?
Já nevím, ale je to hustý. Je to taková hustá blbůstka. Sice nevím, proč to lítá do země, jako jak se to... Počkej, můžu to nějak ovládat? Oh, už vím! Takže to normálně ovládáte, že Včkem letíte dolů a Skem nahoru. Já teďka naboural. Tak se tady nějak oblítneme, co je tamhle? Leď! Jak ho pojmenujeme tady toho pížvíka malýho? Já to nechám na vás, co na to říkáte. Prostě ho nějak pojmenujte. Jak by se mohl jmenovat podle vás? Tady ten modrý cápek. A... podle toho, co bude mít prostě, jaký jméno bude mít nejvíc lajků, prostě se koukněte do komentářů a jaký jméno se vám bude líbit a to, jaký bude mít nejvíc lajků, tak ho pojmenujeme takhle a možná bychom z toho mohli udělat ještě další díl a potom ho tak budeme pojmenovávat, budeme mu tak říkat prostě. Tak jo, tady jsou nějaký mini baráčky, co to je? To je hustý, to je mega lidi tady to. Já nechápu, jak jsem to našel, ale je to hustý. Wow, jdem dolů, spadni, jak mám spadnout? Počkat, Včkem, boom. Tak jo. Potřebuji nějak úplně zabrzdit. Dobrý, už běháme. Juuu. Tak jdeme se podívat dovnitř, jestli můžu. Ahoj, co se tady děje? To jsou nějaký lístky. Ale nic jim dělat nemůžu. Ok, takže to je nějaký mini městečko tohle. Co je tamhle? To jsou nějaký zvířata. Počkat, co? Wait. Co to je? To jsou krávy. To jsou vážně krávy. Čau krávy. Jak se máte? Já se tu takhle prolítávám. Já jsem smutnej nějaký, jak to? Jak to, že jsem smutnej? Letíme nahoru. Pořád jsem nějaký smutnej. Mě dochází plyn, nebo co to je? Já nemůžu lítat nahoru. Ok, vyběhneme to nějak. Bum, bum, bum. Děje se něco. O, tady je další město. Ale tady to už taký city. Hej, já chci tamhle nahoru, tam je nějaký ostrůvek. Můžu už letět? Ještě se podíváme, co je tady. Lol, jak běžím, ale ne. Mam, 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 mam. Tak jo, co je tady, co je tady? To asi nic není tohle. A můžu letět nahoru? Hop. O, letím nahoru, super. Jdem se podívat, co to tamhle je. Doufám, že tam dolítnu. Já padám. Ne. Prosím. Leď. Nahoru. Ne, já tam nedolítnu. Cože? Leď, prosím. Nahoru. Já nemůžu víc. Sakra. Prosím, dostan se nějak nahoru. Mačkám esko, ale víc to nejde. Pojď. To zvládneš. Já nemůžu. Tak musíme letět zpátky asi. Tady taky letí někdo. Asi se snaží taky nahoru letět. Wow. Možná jakože takhle, když poletíme dolů a pak to zkusíme nějak vylítnout, ale nejsem si jistý, no. No, víc mi to nejde. Víc mi to nejde vyletět, takže tady bychom to mohli vypnout. Počkat, ještě bych... Oh, já můžu běžet po zdi? Hustý. Hop, hop. Ne. Já chci double jump. Hop, hop. Tak jsme tu. Tady jsou normálně autíčka. Můžu nasednout? To mě zajímá, jestli můžu nasednout. Ukaž. O, já se držím toho auta. Koukejte na to, já se můžu takhle chytnout toho autíčka. Chytni se. Malej pidižvík. Já jsem se tady chytl. Jak jsem to udělal? Teď tu stojím, já jsem se chtěl chytnout. Chytni se. Sakra, on běhá po stěně, já se chci chytit. Jak to mám udělat? Oh! Už jsem se nějak držel, ale to je jedno. Oh! Už se držím. Hustý. Dovnitř nějak asi nemůžu jít, já nevím, jak mám dát pryč ten jetpack. Ne, takhle to asi nepůjde. Spadni dolů! Ne. Kam letím, sakra? Já to ovládám úplně blbě. Tak, nabourej. Hop. Nevím, jak mám nasednout, sakra, jestli to vůbec funguje, ale mělo by, je tam nějaký místo. Nevím jak. Vůbec netuším. Vyletíme tady nahoru. Vidíte, ono to víc nejde. Tak, a co když teďka to použiju, když se rozběhnu? Jump a letím. No, možná by to mohlo jít takhle. Jump, letím.
Wow, hustý. Ne. Prosím. Sakra. Já jsem to blbě vyto. Teď budu muset znovu. Tak jo, leď. Leď, pidíš víku, chytni se. Tak, hop. Ne! Do prčic! Já se to musím naučit ovládat. OK, běžíme. Hop, a letím, pojď. Sakra. Běž! OK. Leď. Už to na bomby. Nahoru. Pustit. Hop. Hustý, tak jo, teď. Jump a leď. OK, máme to. Teďka bychom mohli tady. Jump, letím, hop. Nabourej. Prosím, kam letíš? Ha. Dobrý. A do toho, nabourej, bum. On spadl! Ty. Já tam chci. Počkat, musíme tam nějak vylítnout. Hop. Leď, prosím tě. On víc nemůže, já musím skákat prostě po těch budovách. Nebourej, dobrý. Ne. Tak. Boom. Ale, pust se, tak jo. Hop. Dobrý. Hop. Ne, pust se. Já mačkám tu myš a on se točí prostě, on si to užívá. Já nevím už, jak se tam mám dostat, sakra. Více mi to asi nepovede. Možná ještě tady bychom mohli. Už se zastav. Dobrý. Myslíte, že se dostanu ještě tamhle nahoru? Jako celý jsme to neobletěli, takže určitě mu vymyslete jméno a příště ho pojmenujeme. Hustý, já se taky můžu podívat dovnitř. Nebo jakoby nejde to potom tady vidět. Takže se rozběhneme, hop. A počkat, já jsem neletěl. Hop. Hop, nabourej, tak jo, nice. A teďka myslíte, že už bych mohl, ještě zkusím tady, hop. Boom. Kamo, dobrý, zastavil se. A teďka, že bychom tam dolítli, možná, já vůbec netuším, já zkusím ještě tady, hop. On letí dál, on je trdlo. Prosím, boom. Tak jo, zkusíme ještě tady. Ještě víš. Nice, chytl se, dobrý. A teď je zkusíme rozběhnout a zkusíme tam doletět. Letím nahoru, já padám. Prosím, vydrž to. Ne, on klesá, to není dobrý. Prosím, leť, já mu věřím. Věřte mu, lidi, já tam musím doletět, prosím. Ne, neklesej už. Neklesejte na mysl. To je písnička, ne? Prosím, leď. Lidi, že bych tam dolítl. Já tam dolítnu. Wow. Jsem tu! Kamo, ty se zbláznil? Prosím, už. Leď, tak, super. Můžu se zastavit tady o ten kámen. Hop. Jsme tu, oh yeah, oh. Co to sakra bylo? To se někdo zjevil! What the fuck? Jinak schválně, napište mi, pokud znáte tenhle ten kámen. To možná někdo z vás to bude znát. Z nějakého filmu třeba, nebo... schválně, napište mi do komentářů. Možná to budete vidět, možná ne. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, že by to na ukázku mohlo stačit. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte nechat like a u dalšího videa. Čus.